Dobrý den, vážené dámy a pánové, tak my navrhneme na úvod zařazení nového bodu s názvem Projednání postupu Evropské komise a Evropského parlamentu proti Maďarské republice. Minulý týden jsme byli svědky postupu orgánů Evropské unie proti Maďarské republice, který je, jak jsem přesvědčen, v rozporu se základními principy spolupráce mezi evropskými státy a jsou hrubým porušením suverenity Maďarské republiky. Orgány Evropské unie nastoupily cestu otevřené politické agrese proti Maďarsku. Agrese plně srovnatelné v politické rovině s československou zkušeností z roku 1968. Je zpochybněna legitimita vlády a suverenita země. Je zpochybněn nejzákladnější princip, že Maďarsko je pánem lid Maďarska. V plné nahotě se demaskovala neomarxistická podstata Evropské unie a její zásadní koncept na omezenou a postupně zanikající suverenitu národních států. Je strašné, že na agresi proti Maďarsku se podílí europoslanci z České republiky a schvaluje ji místopředseda vlády a ministr pověřený řízením rezortu zahraničí Jan Hamáček. Europoslanci hnutí ANO, ČSSD, STAN a TOP 09 nezrazují svým hlasováním jen Maďarsko, ale i Českou republiku. Agrese je totiž přímo namířena proti státům V4, což je pro naši republiku klíčové partnerství a jeho význam zásadně poroste. Premiér Orbán dnes patří k politikům, kteří mají jasnou vizi rozvoje své země. Je to program obrany národní a státní suverenity, svobody a demokracie. Odmítá destrukci přirozených hodnot a právo Maďarů na své národní dědictví. Tím dědictvím je maďarský stát. Takový program je samozřejmě SPD blízký a k těmto principům se hlásí i SPD. A v případě, že poslanecká sněmovna svým hlasováním tento náš bod zařadí, tak navrhneme následující usnesení. Poslanecká sněmovna odsuzuje kroky orgánů Evropské unie namířené proti Maďarsku. Jsou bezdůvodnou politickou agresí proti suverenitě Maďarska. Vyzýváme vládu České republiky k přehodnocení celé situace a k blokování všech pokusů uvalit na úrovni Evropské unie sankce proti Maďarsku. Já děkuji panu předsedovi a poprosím tedy o vaše dotazy. Tak Česká televize. Tak co se týče nového návrhu sociálních demokratů na ministra zahraničí, my nesouhlasíme s tím, aby byl na ministerstvu zahraničí nominant sociální demokracie. Konec konců my nesouhlasíme ani s tím, aby sociální demokracie jakkoliv tvořila zahraniční politiku České republiky. Oni mají ve svém programu, dlouhodobém politickém programu, nový globální světový řád a je to vlastně to, co se děje teď v Evropské unii. Nemají žádnou koncepci zahraniční politiky, protože dělají to, co jim řekne Evropská unie a s tím SPD v žádném případě nesouhlasí. To znamená, ať je to pan Hamáček, ať je to pan Poche, který hlasoval teď proti Maďarsku samozřejmě a tím narušil podle mě stabilitu V4, ať je to jakýkoliv další nominant sociálních demokratů, tak my budeme samozřejmě proti a nebudeme souhlasit s tím, aby sociální demokracie v této situaci navrhovala svoje nominanty a tvořila nebo kopírovala zahraniční politiku Evropské unie. Tak, co se týče 50 zahraničních sirotků. Víte, já už jsem na to odpovídal, ale musím říct, že v naší zemi máme dost vlastních sirotků. Máme tady a nezaopatřených dětí. Máme děti, na které sbíráme víčka, hádáme se o 20 milionů na klokánky, máme prostě vlastní problémy s těmito dětmi, které musíme řešit. A dovolte mi, abych k tomu řekl ten důvod, který podle mě vede ty lidi, aby předkládali takové návrhy. Hnutí SPD považuje výzvu paní europoslankyně Michaely Šojdrové z KDU-ČSL na přijetí 50 syrských sirotků do České republiky za zcela jasnou kampaň s cílem zviditelnit sebe a zviditelnit KDU-ČSL
před blížícími se komunálními a senátními volbami a udržet se v následujících volbách do Evropského parlamentu. Podporu její snaze vyjadřuje také například senátor Václav Hampl, zvolený jako nestraník za KDU-ČSL a stranu Zelených, a poslanci a senátoři zvolení za KDU-ČSL, sociální demokracii, TOP 09 a STAN. My v hnutí SPD zastáváme názor, že přijetí několika desítek sirotků z války, sirotků, v závorce uvádím, tak jak bylo uvedeno v televizi, že to jsou sirotci ve věku někdy třeba 17-18 let. Zmítané Sýrie situaci v této zemi nevyřeší. Sýrie si je v současné době i schopna s těmito sirotky poradit sama. Legální syrská vláda kontroluje většinu území státu a má všechny prostředky k tomu, aby se o děti postarala. To znamená, my si myslíme, že tato výzva má jenom jaksi potrhnout humanitární charakter této akce, má pomoci ke zviditelnění individuálních politiků a politických stran. Tak já děkuji, poprosím o další doplnění. Tak pokud, jo, ještě teda Česká televize, pardon. Tak jestli můžu, vy se ptáte na tu novelu o té trestné činnosti. No tak my máme u ní stanovisko ano, protože hnutí SPD samozřejmě podporuje zpřísnění podmínek, aby se nemohly legalizovat výnosy z trestné činnosti. To znamená, chceme, aby legalizace výnosů z trestné činnosti aby byla co nejvíce obtížná a aby k ní nemohlo docházet. To znamená, my tady máme ano, my podporujeme tento návrh, který jde tedy, jedná se v podstatě i o určitou implementaci směrnice o boji proti terorismu. To znamená, my tady máme ano. Co se týče těch dalších bodů, tak jsme rádi, že i díky iniciativě SPD se podařilo na zítra na 14.30 zařadit bod ohledně globálního paktu o migraci. Je to dobře, protože po tom úvodní snaze minulý týden, kdy tyto návrhy byly nejprve vládou zamítnuty, vládní poslanci, tak jim asi došlo, že je dobré se k tomu postavit, jako když v lednu díky iniciativě SPD byla projednání Dublin 4 a sněmovna přijala stanovisko, kterým zaúkolovala vládu. V červnu to bylo ohledně Marrákešské deklarace, opět na základě iniciativy SPD jsme zaúkolovali vládu, respektive dali jsme jí mantinely usnesením sněmovny společně. A teď tedy je to ten globální pakt, který je vysloveně nebezpečný, protože to říkat v globálním paktu OSN, a jenom připomínám, že 25. září má pan ministr Hamáček jet jménem vlády do OSN jednat za Českou republiku o těchto dohodách, z kterých mimo jiné již odstoupily Spojené státy americké a i Maďarsko. A maďarský ministr zahraničí řekl, že je to ohrožení pro bezpečnost Maďarska. Tak si myslíme, že právě pana ministra Hamáčka za ČSSD je potřeba zásadně zaúkolovat a zásadně ho vybavit vhodným stanoviskem, protože on by jinak všechny migranty tady vítal a je to v podstatě strana, která chce přijímat migranty a vlastně jde na ruku té bruselské politice. No a takže v podstatě toto je bod, na který my se rozhodně chceme soustředit, je to zítra ve 14.30 a já myslím, že k tomu bude i v poslanecké sněmovně rozsáhlá debata. Samozřejmě máme tady ve druhém čtení i zákon, který zpřísňuje tresty za týrání zvířat, kde jsme také spolupředkladateli tohoto zákona jako SPD, takže to taky považujeme za prioritu, protože to naše voliče velice zajímá a i naši voliči dlouhodobě volali potom, aby se ty tresty za týrání zvířat zpřísnily. Takže to asi k této schůzi, to jsou asi ty hlavní body, které nás tuto chvíli zajímají. Já jenom to doplním ještě k tomu globálnímu paktu. Chci říct, že přesto, že to stanovisko OSN má být doporučující, tak Evropská unie chce ten globální pakt přijmout jako takový a znamenalo by to, že by Evropská unie rozhodovala za všech 28 zemí
o imigraci do těch zemí. To znamená, že už by to nebylo na národních parlamentech, ale Evropská unie by se rozhodla, jak ta imigrace do těchto zemí bude probíhat. To je pro nás naprosto, a stejně tak pro Maďarsko, naprosto nepřijatelná věc. Proto jsme vyvolali a snažíme se vyvolat tuto diskuzi ve sněmovně. Co se týče té ochrany zvířat, my dlouho už jsme na tom pracovali. Já jsem působil mnoho let jako předseda Ústřední komise na ochranu zvířat proti týrání a ten boj proti množírnám a proti dalším věcem je kontinuální, takže toto určitě, tento zákon podporujeme, podpoříme a budeme rádi, když bude co nejdřív na světě. No a pak tam máme ještě jeden zákon, to je ten insolvenční zákon. To neustále tlačíme na to, aby se projednalo, protože jedním z klíčových bodů programu SPD je pomoc lidem v dluhových pastech. Nějak to tady prostě leží pořád v té sněmovně, protože on to tenkrát předložil pan ministr Pelikán. Jak si vzpomínáte, byl takový paskvil, v kterém jsme se nikdo nemohli zhlédnout. V podstatě byl takový zmatečný návrh, ale nakonec jsme se shodli na tom, že prostě je potřeba ty věci kolem insolvencí, dluhových pastí a exekucí řešit. Nicméně poté, co pan ministr Pelikán odešel, tak v podstatě se k tomu nějak nemůžeme s těmi jinými stranami dostat. A my prostě to tlačíme dopředu a je to na programu této schůze, ale opět i dneska, když jsme o tom diskutovali na politickém gremiu, tak v podstatě tam převládly hlasy, že to bude dlouhá diskuze a že to bude na dlouho a tak dále. Takže v podstatě nevím, kdy se k tomu zase tady dostaneme, tak my máme 22 hlasů 200, no takže bohužel to nejsme schopni na ten program prosadit sami a uvidíme, tak máme tam celou řadu návrhů, aby jsme tu situaci těch lidí mohli zlepšit. Takže pomoc ten dluhý pasti insolvenční zákon, to považujeme je za jednu z absolutní priorit tady ve sněmovně a samozřejmě to tlačíme. Pokud nejsou, tak my vám děkujeme a přejeme hezký zbytek dne. Děkujeme. Naschledanou. Naschledanou.